Příjemné zahájení prázdnin zažila hasičská mládež z Hošťálkovic, která se se svými vedoucími vypravila na týdenní pobyt do malé vesnice Pohoř u Oder. Spolu s manželi Kamenárovými jelo celkem 12 dětí navštěvujících hasičský kroužek, a to od těch nejmenších až po ty nejstarší. Jako správní výletníci si děti užili i cestu vlakem. Na každý den v týdnu měli naplánovány různé aktivity. Celkem pro ně byl připraven velmi pestrý program, především ale hry a výlety po okolí. Poslední víkend v červnu jsme se rozhodli s dětmi jedna týdenní pobyt do hasičské chaty. V rámci co je, že si tam musí vyzkoušet ještě a co se naučili v kroužku, plus nějaké náhradní a výjimečné hry na tento týden. Byli jsme na výletě v Novém Jičíně na výrobu klobouků. Děti si mohli vyzkoušet a podívat se, jak se klobouky vyrábějí, a dostali i menší suvenýr. Potom jsme byli v muzeu kapitána Laudona, tam vlastně jak Švédi bojovali a dobili Nový Jičín. A dneska jsme měli vlastně, to je poslední den v týdnu, takový sportovní den a vyhodnocení cen. Právě páteční sportovní den jsme využili k tomu, abychom je navštívili. Rozděleny na dvě družstva plnili děti různé disciplíny. Nejprve si procvičili práci se čberovkou a míření na cíl. Poté zapracoval kdy bez pomoci rukou přesouvali bonbóny z jednoho talíře na druhý. Davidku, boruj! To zařekl. Především pro menší děti bylo náročné namotávání provázku, ale zvládli to na výbornou. Další disciplína prověřila šikovnost, jelikož úkolem bylo co nejdříve naházet všechny kroužky na kolík zabodnutý do země. Vedeme. Jo. Nakonec byl ten nejmenší, protože... Ano. Bude hrozné, hej. Protože my už máme skoro limit. Některé potrápil úkol protlačit kovovou kuličku hadicí, která je zevnitř pogumovaná, a tudíž bylo třeba přijít na správnou techniku. Máš ten.
je to prostě dáhný. Protože je to prvkolené, ale proto je to účinnější. Závodili ve známé zahradní hře kriket. Potápěčské výstroji se vydali na rybolov. Ve velmi netradičním závodu pro toto roční období skloubili závod psího spřežení a biatlonu, vše upravené pro místní podmínky. Vojta, jedu po Peťanovi. To bylo těžké.
A co by to byl za hasičský pobyt, kdyby si děti nepotrénovali motání hadice? Poslední aktivitou se stalo sbírání provázků, kdy vítězem se stalo družstvo s největší konečnou délkou. I přesto, že za každou disciplínu byl bod, konečný výsledek nehrál roli. Šlo především o zábavu. Za svou účast na tomto pobytu obdrželi tašku z dárečky. Takže Davidek. To si je Davidek. Davidej, no. Gratuluji. Prosím. Adamek. Gratuluji. Prosím. David, velký. Jirka. Děkuji. Děkuji. Toni. Děkuji. Zapomněl jsem říct jednu informaci, rozbalit až doma. Dnešnímu sportovnímu dní třikrát hurá. Hurá! Hurá! Tak, mně se nejvíc líbil biatlon a spaní. A nejlepší byl oběd. Mně se nejvíc líbilo hazení kroužkama, že to mi šlo, a nejlepší jsou večery. A hodně dobrý byl i výlet do Nového Jičína, kde jsme šli na různé výstavy, hlavně na výstavu klobouku, kde jsme si mohli vyrobit vlastní. Jak jsme házeli s těma kroužkama a jak jsme šli na rozhlednu. No nejvíce se mi líbilo, jak jsme chodili na různé atrakce a hráli jsme tu hry všelijaké možné, jak jsme si házeli s těma balónkama a jak jsme šli si vyrobit ty svoje vlastní klobouky, jak jsme šli na tu rozhlednu a ještě do lesa. Dále všechno. Byli ti šikovné, byli hodné? Ano, byli všichni moc a moc šikovní, hlavně dva naši nejmenší účastníci. A co byste řekli na závěr k tomuto pobytu? Děkujeme našim. Děkujeme našim.